pátek 24. února přijede do Aše do kulturního centra La Rytma úžasná česká zpěvačka Bára Basiková. Přijďte si užít známé hity. Jsou mě rád, když sníh mě skryl, už cítím. Koncert je za 250 korun předprodej, 300 korun na místě a celý v doprovodu kapely Basic Band. Tak si pište. 24. února Bára Basiková v La Rytmě v Aši.